program jednání zastupitelstva tak, jak byl navržený radou a řádně vyvěšen. Otevírám rozpravu k programu jednání tohoto zastupitelstva. Pan zastupitel Hrdlička, prosím, máte slovo. Dobré ráno, chtěl jsem se zeptat, nebo jsem si nevšimnul, že zmizel bod interpelace z návrhu programu, tak co je důvodem a zároveň, který navrhoval hlasovat o pozměněném návrhu programu, kde je zařazen bod interpelace. Kdo je pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Mám mě zajímat to podobné o ostatních členů. Díky. Děkuji vám, na dotaz byl odpovězen písemně, další. Já děkuji, na dotaz byl odpovězen písemně, pan Hrdlička technicky. Já bych chtěl reagovat na to písemné odpovídání, protože je to samozřejmě fajn, ale přijde mi, že takhle elementární dotaz, jestli já jako veřejnost, kor jako zastupitel, bych mohl přijít na konání veřejného výboru. Je to opravdu jako něco, co si potřebujete rozmyslet a odpovídat jako na to písemně? Přijde proč? Tak jako jestli tam nemá mít veřejnost přístup, tak... No, já jsem říkal, že vám bude odpovězeno písemně. Děkuji, ale pan Kopecký se hlásí. Děkuji. Já jelikož interpeluju pana starostu, tak jestli bych mohl poprosit, kdyby byl přítomen. Bude vám odpovězen písemně na váš dotaz, případně ho tedy formulujte. Děkuji. Už jsem říkal, že bude samozřejmě odpovězen písemně, ale paní Sobělka Drhová. Tak já jsem teď taky trošku zaskočená tím, že tady pan starosta není. Jako interpelace jsem ráda, že se vyrada dostali nakonec na program. Nicméně já mám taky otázku především na pana starostu, tak budu čekat na písemnou odpověď. Nicméně samozřejmě, že vám bude odpovězeno písemně v veřejnické části. Vždycky byl zastupitel Murňa. Neřekl, že to nedovoluje, jenom říkám, že vám bude odpovězeno písemně, prosím, jestli v veřejnické části. Dále pan zastupitel Kováč. Dobrý den. Já bych se chtěl zeptat paní místostarostky doktorky Pesinkové. Písemně. Jestli v tom domově pro seniory budou poskytovány další služby, takže pokládám, že se někdo bude písemně. Děkuji, předpokládáte správně, nyní bych právě předsedajícího.